byla zase... To máš pravdu. Opět jsme se nic podstatného nedostali. Bylo to zmatené, nezáživné, neměl v tom žádný. Ale cenu na takové přednášky chodí, když nám to nic nedá, co bude dělat? Nedávno jsme přece potkali dvě holky, které mluvily o hodnocení kantorů. Ano, ty myslíš evaluaci. A už dávali papírky z čísly, ale k čemu byly? No to nevím, ale určitě o tom něco bude na stránkách katedry. Pojď se podívat. Nacházíme se na stránkách katedry psychologie. V levém sloupci si najdeme odkaz evaluace výuky. Po rozkliknutí si vybereme, který semestr chceme hodnotit a následně se dostaneme na stránky evaluace a můžeme se pustit do práce. S dnešní hodinou nejsem spokojen. Podívám se na výsledky evaluace. Zajímavé. Měl bych se nad sebou asi zamyslet. Mají pravdu. Yeah.